Jaká byla poslední večeře dávného ordovického trlobita? Ta, musím říct, že tenhle ten výzkum mě zaujal jako takový klasický reprodukovatelný výzkum, takže něco bylo nalezeno už, bylo to popsáno, narváno do muzea a teď jako to v tom muzeu hnilo. Až pak přišli vydátoři s pokročilejšími technologiemi, aby řekli, ha, víme něco víc o tomto daném objektu. A já se ti zeptám, co víme o ordovickém trilobitovi. A doufám, že jeho jídlo, které bylo zjištěno, má i kečup. Kečup asi tehdy úplně nebyl. Byly rečeta v té době. Nějaký kytky si mohly ještě trhnout nohou a všechen život byl v mořích. A oni teda kromě toho, že museli počkat na moderní technologie, tak potom ještě museli počkat tu frontu, než je pustili někam. Teď nevím, kde to bylo, ve Francii snad. Je to jako česká studie, tady na českým trilobitovi, ale tady tu technologii měli právě někde v francouzském Grenoblu. A tady ten trilobit asi 100 let ležel někde v muzeu u Plzně. A on byl jako moc pěkný, objevil se dokonce i na nějaký obálce knížky a pak už později si právě všimli, že jako na tom trilobitovi, když se na něj podívali zblízka, takže je vidět něco, co by mohlo být střevo. A pak zase dlouho čekali, než teda došli k tomu, že by mohli zanalyzovat ten obsah toho střeva. A zjistili, že tady ten trilobit teda vůbec si nevybíral, co sežere. Prostě šel po tom dně a žral, co potkal. Bylo mu jedno, jestli to bylo měkký, tvrdý, nekousal to a oni vlastně udělali analýzu těch zbytečků, co se tam objevily, jestli je dokážou určit do nějakých druhů, nebo aspoň jako rodů. A tady ty jednotlivé skupinky, jestli to tam máš teď ten obrázek, toho, když trošku níž, jak tam je ten... Nebo vidíš to zpožděně. Vidím to zpožděně, dobře. Jo, tak tady v tom obrázku vlastně to pak jenom tak krásně rozbarvili, co je co. A díky tomu vlastně my jsme schopni dát dohromady ty nějaký ekosystémový a potravní řetězce v tom období. Mně se ještě na tom... líbí, že vlastně to je takové jako přímá analýza, která nám dost rozšiřuje znalosti o tom celém okolí toho trilobita. Že to není teda o tom trilobitovi, ale je to především o tom jeho okolí, jak říkáš. Protože třeba mě to připomíná z úplně jiné doby, kdy se zkoumaly třeba pompejské vykopávky a podobné vykopávky. Že oni se vždycky řešili, OK, Pompeje, tam byl ten hrad, nebo ten prostě to místo toho vedoucího města, to pak bylo zapadaný a pak tam lidi a to byly mrtví a všechno. Ale pak se začali zajímat i o to, třeba co v těch Pompejích měli v rámci něčeho, co bych nazval obchody s restauracemi nebo prostě fast foody. A pak zkoumali, hele, oni vlastně jedli tohle, jedli tohle. A to jim dalo jaké povědomí o tom, že aha, takže oni i v té době potřebovali rychlé občerstvení, protože už v té době byl třeba jako život takový předívaný. A nebo když třeba hledali, dobré hledání i v archeologii třeba na smetišti, kde se pak prostě zjiští všechny ty odpady normálních lidí, takže tady vidíme vlastně trilobita, který sice je to zajímavý, že je to krásný trilobit, fascinující, dává nám to vzpomenout na ještě jsem říct návrat do budoucnosti, ale myslím, ten český návrat do budoucnosti, tady cestu do pravěku. Cesta do pravěku. No a podíváme se, co všechno zežral. A co tam teda všechno vlastně našli? Teda dobře, už víme, že jak mě správně doplnil Krasnoje Plamia, tak rozhodně tak pokročilé rostliny, jako já jsem vyžadoval, aby tam byly rečátka, tak ty v té době neexistovaly. Ale co zajímavého se tam vlastně objevilo? Objevily se tam vlastně většina těch organismů, co tehdy žila na dně, takže od hyolitů přes nějaký ramenonožce, mlže, až po spongie a nevím co všechno. Jako je, vlastně jako tam hlavně oni prostě přišli na to, že on si fakt nevybíral, že jsou druhy a třeba i těch trilobitů, který si vybírají jenom některý typ potravy a že tady to byl vlastně jako všežravec.
bez ohledu na to, jestli to bylo tvrdý nebo měkký. Mm-hmm. Ale co je zajímavý, jakože se nám vůbec takhle krásně zachoval a že to můžeme zkoumat, protože on se našel v něčem, čemu říkáme rokycanská kulička nebo šárecká kulička. A mimochodem, kromě toho, že jsou to úplně luxusní čokoládový bombony, to nejsem placená na tuhle reklamu, ale měla jsem, já jsou skvělý. Mohli by nám poslat pár kuliček z Rokycan? Hej, vynikající. Tak to jsou takové kuličky, které v sobě někdy schovávají 3D zachované fosílie. Protože my, když máme ty fosílie třeba tady z toho souvrství, nějaký jiný, tak vlastně máme třeba v břidlicích nebo v něčem takovým. A břidlice to je hodně, hodně stlačený. A všechny ty fosílie jsou pak hodně 2D. A ještě třeba, když se ti to trošku deformuje, tak jsou sice 2D, ale ještě zešišatělí, nebo tak to jako různě může být. A neví se přesně, jak jako vznikají. Jsou nějaké hypotézy se srovnání s nějakýma jinýma francouzskýma kuličkama, nevím co všechno. Ale pravděpodobně někdy, prostě když máš hodně toho křemíku na tom, v té vodě, když se to jako čerstvě pohřbívá, tak přijde tam nějaký ten bod, kdy se změní tlaky, teploty, bůh ví co, a najednou se ti to jako spojí do jedné kuličky. A ta kulička, jak je křemitá, tak vydrží mnohem, mnohem, mnohem víc než ta okolní hornina. Takže ta okolní hornina pak zvětrá a tady ty kuličky vlastně z toho vypadnou ven, protože ty odolají. Takže oni se nacházejí na polích. Což je jako divný, jako když člověk jde na tu geologickou exkurzi, chce si nakopat nějaký kameny, tak jako si řekne, tak půjdu někam, budu kopat do skály. Ne, prostě kuličky se hledaly na polích. Tak ona, hele, záleží, když jsou dobré geologické podmínky, tak já si pamatuju, když jsem byl v Argentině, a tak jsem rozhodně z Argentiny sebou rozhodně nic nevzal a bylo to v podstatě podél cest, se tam válaly z kameněliny různých hlavonožců. Škoda, že jsem ti tam neměl, hned by si řekla, takhle by si lízla, řekla bys, no jasně, 250 milionů let zpátky a bylo vlhko ráno. My geologové vůbec kameny neolizujeme. To je základní přístup k ochutnávání kamenů. To jsem taky právě základní, četl. Jo, určitě, jako olizujou se, buď to podle chuti poznáš něco, anebo třeba když se dá rozeznat prachovec od jílovce, že když to trošku jako rozdrtíš, tak když ti to skřípe mezi zubama, tak je to prachovec a když už ti to mezi zubama neskřípe, tak už je to jílovec. To je fascinující technologie. A jako musím jako smeknout, že tady stále nějaký geologové ještě jsou. Já se taky divím. Tolik nejnovější novince na kanále Vidátor. Pokud se vám líbilo, dejte like, koment nebo přímo odebírání našeho kanálu. Pokud se vám ve videu něco nelíbilo, taky to napište do komentáře a minimálně nám zvýšíte dosah, ale třeba se i napravíme v budoucích videích. Na viděnou.